Takže vážení a milí, já vás vítám, nevím kolik toho bude z tohohle Minecraftu s dětma a tady s Anetkou a ještě s Lososem, s Dominikem. Dneska pojedeme na písek, pokud nám vybude čas, tak uvidíte každopádně třeba vypalování písku nebo jiných věcí a stavbu, že bychom šli těžit dřevo. Bude to částečně zapauzovaný a některé věci, eventuálně by tady měly být sáčky s lootem, a takže jako takový backy, a tak později bychom se měli taky dostat do různých kejvek, kde zatím klasický update není, takže tato mapa je updateovaná addonama, modama určitým způsobem, ale nemusí všechny standardně fungovat. Až budeme tamhle, za náma nalevo je poušť, tak to pustím, vždycky to po určitý době budu pauzovat, anebo to určitým způsobem nechám být. Ještě abych nezapomněl, minimálně 10 minut, a maximálně 20. A půjdeme spát? Ale nejdřív se půjdeme vyspat a toho neuvidíte. Nás uvidíte až na poušti. Ano, ahoj. Kde je to poušť? No, já už jsem se vyspal, děti taky. A jdeme na tu poušť. Kde je ta poušť? Tamhle, před náma. Já to nevidím. Uspěla mě? Jo, jdeš, 19, 16, 15 a tak dále. Tak, všichni jsme dorazili zdárně, děcka mě samozřejmě vidí jako Steve'a, klasika. A teďka půjdeme zhruba tady ten velký kopeček, aby jsme měli dostatek písku. A musíme mít minimálně jednu bednu. Vždycky to zapauznu a po určitý době vám to pustím, jo. Hej, já jsem něco našla. Jo, koho? Není tam skeleton, ne? Já vás jdu zdrubat ze spoda, nebo je sranda. No, to celý nepůjde. Je, tady byla nějaká stavba, jak tak vidmo. Svatba. Musíme to odhrabat. Tak jo, až to budeme mít skoro hotový, tak to zase sepnu. Je. Tak kopeček nám padá jedna radost. Nemám radost. Tamhle budeme mít zavřený okule, mám vzadu. Tak okule nebudu mít potatky. No, tak si uděláš ze dřeva. Mám pro tebe nápad, na. Dělej to tady se kýrkou. No to jo. Dej mi se kýrku. Ne, řekl ti říct. Takže máš to ty. Co? Dělej, já jsem tam jenom. Jiii, ten si neudělal. Já nemám nic říct. Hlavně, že ses mě ptal, že si tam půjdeš udělat, než jsme začali tady 30 minut předtím. A ono nic. Ono nic, no. To tvý moje, to tak ti nikdo nerozumí. Tak jo, měli být, já vám k tomu něco řeknu. Měli být v podstatě tři obrazy. Nalevo by byla Aneta. Napravo by byl Dominik. A nakonec toho nebude nic. Záznamy jsem musel vymazat, protože to nešlo. No, to v podstatě šlo, a jenže stačí, že se někde něco pokáklo a... A co s tímhle budeme dělat? No, uděláme z něčeho sklo, z něčeho si uděláme ty briky, nebo to tady nakopem. Já už mám 4 staky. Jo. To je málo, to je pořád málo. Jo, tak si nestěžuji.
Co chceš? Krumpáč? Jo. Na, vem si. Otoď se. Já jsem myslel, že děláme jenom ten. Tak. Děláme všecko, co máme po ruce. Jo, díky, že jsi mi ho dal. Dělá si krumpáč, dostala si krumpáč. Můžu ještě jeden? Já ti ho namaluju tady na kostičku, chceš? Krafťák mi chce dej, no díky. Ráda máme krafťák, nemáme dřevo. Co to dřevo? Dělej, hoď sem nějaký dřevo, já udělám tyčky, ty si najez. Tady máš jedno obilí za to. Tak, užom. A ne to. Raketo. Jo, ještě jednu sekírku, krumpáč. Tady přemýšlím, co tady chci udělat, oni jsou to lopatky vážení, to je trapné. Tak jo. A zase se mi to přepl. Na druhý pohled. Na druhý pohled. Pohledy máj, tady máš lopatky, naj. Šup. Vem si ji. Aneta nás padla, tak já jí asi pomůžu. Ne. Nemám jídlo, nemám nic. No máš žebřík? Ne, nemám žebřík. Nemám žebřík. No, tak já tě tam zadělám a neotravuju. Tak jo, počkej. A dáš mi krumpáč? Ne, nedám ti krumpáč, nejsem SOS krumpáčová společnost. Jen se hezky vylez a zadělej to, tak jo. To nebudu zadělávat, to mi zadělá pan Pre... Pan Pre... Prehistorik, jo. Pan Pajzer. Pan Masar mi to uklidí. Jo, tady máš ty. Já nejsem uklidovač, je ta. Mám. Jo. Jo. My mluvíme, já nemluvím, já pracuju. Přesně jsem tohle to očekával. Proto to musí být tak, jak to je, no. Ale řekl bych fakt... Máš místo? Mám ještě místa dost. Ne, aha, mě se zase odpojila. Zrovna začalo pršet, vždycky nám to spadlo, spadla nám Wi-Fina. A tady zombie, kone. No hurá, říkám pavouk. A ještě pavouk. Pomoc taky. Kde? Tam, kde jsme byli. Honem. Honem. Jaha, to jsou další zombici, já prchám. Beru vrtuly na ramena. Ty tady stojíš, já navedu na tebe. Jo. Já už jdou. Ty, to. Uj, jak tě praštit, jak tě praštit tebe. To jsi mě praštit. Prašt. On pořád vyskakuje za hlášku. Nějaký diamant. Poslal nějaký diamant. Jo. Jo, natěžíme ještě, vrátíme se, uděláme nějaký dřevo. A já jsem nestačil říct, že tady toho je docela dost, takže jako toho sandstoneu. To už stačí. Já bych řekl, že to stačí, jdeme zpátky domů a půjdeme na dřevo ještě. Tak počkej, já to chci jen dodělat. Dobrá. Prozatím to určitě bude stačit na sklo a jiný. Já potřebuji taky jedno sklo. To ani nevím, co to vím. A ani to? Už jsou tady ty zemřík? Protože tam vždycky plácne, nevím z jakého důvodu. Tak já tam dám místo toho... To co tady podkopal celý takhle pitný? No asi musím ten stůl. Tady ten stůl nebudu nechávat. Proč to tady nenecháš, tak ho dej na prostředek, ne? Sem stejně určitě půjdem někdy. No někdy.
Ale tamhle, na písek. Já musím si zadělat po Anetě. Tu griprovinu tam dodělej, no. Tak jo, já mám na těžinu, až budu doma. Máš nějaký ty kobylo? Ty kobylo? Hej, ty jsi to sebral. Co jsem ti sebral? No, ty, kde to je? Kde to je, no? No, kde to je? No to nezadělávej, že jo? To udělej jenom zarovnej to, nebo já nevím. Stejně jak to pak budeme zahrubávat dolů. To jedno, už jdeme. Jasný, vracíme se domů. Do vesnice teda. Ty koukáš na něj. No ano, koukej se do země, tak. Jdeme spát, pojďte. Jo, když není noc. Není noc. Aha, to nejde, viď. No. Dobrá, máš sekiru, že bychom ještě chvilku šli těžit. No, jako mám. Já nemám sekiru. Nebo to necháme na příští video. Tak. A ne... proč beru ten tak v sobě? No, budeme muset příště vymyslet, kde budou bedny, takže příště jdeme vážně na dřevo. Vážení. Já vím, že mě teďka blažení, nevidíte? A aby jsme měli nějaký základní skladiště, třeba aspoň jenom z beden. Takže tady bydlí Aneta, tamhle by měl bydlet určitým způsobem Dominik, jenže to zatím ještě není dořešený a tamhle, já to musím ukázat ze svého pohledu, tady bydlím já, jo. A tady mi dělá toho hlídače Dominik, takže můj synátor. Nelez mi do bedny a vypadni, nebo si nastavím hitování. Tam jestli, jo, takhle, tak to jo. Písek se vsype, já nemám místo na bednu, tak budu se tu dělat další bednu, ještě narychle. Chceš bednu, já ti udělám bednu. Já potřebuji jenom tři, jo? Já si mám jenom tři, jo? A vypadnu. Prečku. Mě to překážíte tady. My tam nepřekážeme, to tam vejdi, ne? Vy to jsem udělal. Ty jsou bedny, jsem udělal dveře. Dveře. OK. Co tam dává? Proč mě to jdeš, kámo? Nejduj mě. Dobrý. Takže vážení, já se s váma doopravdy loučím. A děcka asi taky. Jo, ahoj. OS. Já nevím, jak se tady, já tady nemám emote nastavený, takže nic, no.